taky v ruce a mlaskám vám to jako, že získat tady ten náhrdelník. Nákrčník z VIP od MLG Dragons. Ano, co čekat MLG Dragons. Ukáže, že to je na krk. Vidíte, je to na krk. Dejte jim, je to moc vidět, tady. Ale jako získat pojem do té hry, dám to do popisku, až budu ve hře, tak se vám ozvu. Ok, jsem teda ve hře, my musím nazbírat 25. Ach jo, ještě musím načíst. Prostě tady těch 25 hvězdiček, 4 se tady ukážou. Pro mě, že mám takové lagy. Ach jo. Už nemám. Ok. Že tady těch 25 hvězdiček, ok. Jdeme na to. Takže to první je tady. Tak, druhý je tady. Tak, třetí je tady. Je tady hned u brány, u přechodu, nebo no. Tak, tady je další. Shop. OK. Tady bude za popelnicí. Tady. Tak. Tak. Další. Je tady na tom autobusovém zastávce. Tak. Šup. Tak. Šup. Máme to? Tak. Další. Je tudy. Tady. V popelnici. Vzor typku. Tak. Tady. OK, další. Je tady. Tak. Další je hned tady. Ne, není, pardon, není. Omlouvám. Jo, tady. Další na ruským kole. Nebo. Jo. Pak je ještě jedno nahoře. To musím trefit. Sakra. Se potřebuji sednout. A tu zelenou, například. Pojď. Jep. Tak. Jdeme nahoru. A tady. Až se tam dostaneme nahoru, tak se vám ozvu. Uklidili jsme tady nahoře a další je tady. Tady vidíte, tady. Tady pojďme projíždět kolem něj. Tady přesně tak. Tak. Máme a čím, nebo nemáme a čím, pardon. Tak. Tak. Skočíme dolů. Můžeme jít takhle tady ke stromu. Tak. Uběžíme dál. Tady u toho billboardu. Tak. Tady je další u popelnice. Šup. Tak. Další je tudy. Tady ten. Se musím trefit ještě. Hop. Ty fakt štou ty lidi. Čili jak jsem se nedostal nahoru, tak se vám ozvu. Ok lidi, jsem nahoře a tady je další. Yes, chytili jsme to. Ok. Tak. Teďka půjdeme tudy. Tady na kašně nebo kašně. Vodopádu. Kurňa, ne vodopád. Jak se to tady říká? Já nevím prostě. Tak, jsme teda vylovili. OK. Další hned.
je. Je čeru špatně, pardon. Tady. Za popelnicí zase. Tak. Poběžíme dál. Tady je hned další. Šup. Tak. Další je tady u tohohle stromu. Nebo, no, dá se taky říct. A já hořím. U toho, u té pošty. A teď tady u tého. Já jsem lidi chytl. A, jsem prošel tu svou zastávku. Tady u toho svý zastávky. Tak, tady je další. Tak. Další je teďka tudy. Tady u té barvy. Pardon za lagy. Dobrý. Další je teďka tady nahoru. To jsou lidi lagy. Dejte prostě vás od tebe, aby se to tak nesekalo. Co se sekám lidi, co se strašně seká. No, no, no. Vykom to nedává. Lidi, až se jsou tam na tamtu stranu, tak se vám ozvu. Dobrý lidi, beru to okolo. OK. Že toto je fakt je strašně zalagovaný. Tak, tady. Je popelnica. Nebo, no, za popelnicí. Šup. A další je tudy. Tady u tohohle stromu. Šup. OK. Tady se zase zmáčíme a tady dáme go. Tak. Lidi. Dostali jsme badge, to co ty mohli vidět. No nic, když tady jdem do inventáře. Až budu v inventáři, tak se vám ozvu. Uklidí, dali jsme refresh. A BOOM, máme to vnitř, že pokud se to tuto dali, bez zahrát like. Odběr zvoneček. Díky, že jste video. Ať jsme měli Discord, vy se kýbrit cinema. Když jsem rozloučil, že čus lidi.